Claro. Miško, čau, kočko. Miško, co máme robiť? Tady komáře koukej, co to je. Já myslím, že to dostojíme. Takže další, druhý 3D video. Černý pátek, no jo. Jo, čiž mu mě dal pusu tam na to, na kameru. Musím se podívat na rybičky. Co pak mám dali rybičky? Ty jo, nic to tam nepomůže. Krásné rybičky tady jsou. Nejsou vidět, tam jsou, ano.